jsme herci, kočlující, smutek v srdci, úsměvníci, hrajem třeba na ulici, pro město i pro vesnici. Dneska máme benefici, co vám máme více říci, než že počtát se ke štací a zítra poznovu táhneme se legrací svou káru dýlovu. My jsme herci, kočlující, hrající a zpívající, bláznici a prozajíci, mudrci a uličníci, králové a hadrníci, co vám máme více říci, než že počtát se ke štací a zítra poznovu táhneme se legrací tu káru dýlovu. My jsme herci kočující, smutek v srdci, úsměv v líci. Hezká písnička, veselá. Písnička je písnička. A život kočovného českého herce je hlad a bída. Má první štace, první česká vlastenecká divadelní společnost páně direktora Prokopa. Ten mě o tom přesvědčil. To už je moc dlouho. To bylo tenkrát na štací v Náchodě. V hospodě u Bílého beránka. Hrál jsem hrdiny, milovníky, charaktery a všelijaké ty rytíře a zbrojnoše. Maloval jsem kulisy, dělal jsem vlásenkáře, oponáře, napovědu, šatnáře. Roznášel jsem a vylepoval cedule, dělal jsem lampáře a kde co bylo zapotřebí. V orkestru jsem zaskakoval basistu, zametal jsem v sále a dělal kde co. A to všechno za dva grejcary na den. Najednou mi přišlo tak nějak divně. Měl jsem pocit, jako by mi z těla všechny útroby zmizely a zůstal jen žaludek. Obrovský prázdný žaludek. A bez přestání v něm kručelo. Hlady. Co si počít, pane Bože? Co dělat? Ty bestie nenažraná, ty mě chceš vydírat, ždímat. Mě, poctivýho direktora? Líbí odpustit, pane direktore, ale za dva grejcary na den se neudržím naživu. Teď nechci než holý živobytí. Jen holý živobytí. Že se osmělu, pane direktor. Prosím jich o benefis. Co? Benefis? Ty, kandrdas, a benefis? Ty potvoro ničemná, ty vyděrači, vyděračská, s nevinným a zkroušeným ksichtem. Mě neošalíš, mě ne. Ty mě chceš ruinovat, uvrhnout můj vlastenecký podnik do záhuby. Nabíz mi krve. Tancuj po mý mrtvole. Ne, pane direktor, nic takového. Nechci tancovat po jich mrtvole. Jen holí živobytí, pane direktor. Holí živobytí. To je spiknutím. Já se nedám.
Kandrdas. Usmrkanej Kandrdas. A benefis. Kdo to jakživ slyšel? Barví plácal. Proč by nevyplácal? Vždyť je to za moje peníze! Plátno zničil. Proč by nezničil? Vždyť je to za moje peníze! A dva grejcary, moje dva poctiví rakouský grejcary, jsou mu málo! Ty kandrdasi, z cizího krev neteče. Pane direktor, nebojí se, nebudou škodnej. Já jich nechci o nic připravit. Jsem tady v Náchodě v oblibě. V obrovský oblibě. Na mě lidi půjdou. A bude kasa. Kasa. A oni, pane direktor, to skasírujou. Všecko. A mě dají, co uznají za dobrý. Jen holý živobytí. Pane direktor, holý živobytí. Hraus! No, Mašnička, co je? Na co čekaj? Starý to tak nemyslel. Starý je dobrá kot kostí. Ale lidi jsou prvít. Podá až prst, chramsnou celou ruku. Direktor nemůže být s každým pertu, kam by přišel. Jen v očí propláč. Na nich Mošnička si direktor potrpí. Na nich má slabost. A já taky. Oni Mošnička to v životě někam dotáhnou. Až do Burgtheatru. Já mám na to... No. Benefis bude. Koukaj, ať vidějí. Papa. Já to teda zkasíruju. Všecko. Zlatka. Nebo půl zlatky. Bude jejich. Počkej, možná. Oni vyberou něco extra. Aprovizace, cigára, pití. Ja. Tak půl moje, půl jejich. Aby to bylo spravedlivý. Možná. Dyk oni nekouřej. Ne. Tak cigára moje všecky. A co chtějí hrát? Zvoníka u Matky Boží. Co? Zvoníka u Matky Boží? Jsem Quasimodo. Nalezenec Quasimodo. Hromý, jednoký, šaredný mrzák. Jsem Quasimodo, po kterém jste plývali jako prašivém psu. Protože jsem co mrzák na svět přišel. Zbláznili se. Zvoníku Matky Boží. 6 jednání, 35 osob. Sedláci, selky, cikání, vojsko, děti. A to vše v hojném počtu. Jo. A medvěd. Živej medvěd. Kde to chtějí vzít? Pane direktor, já bych tak rád toho Quasimoda. Tak rád by ho. A kasák? Kasa bude, daj na mě, bude. Možná, oni si stejně nedají říct. Tak dělaj, jak chtějí. Ale jestli to špatně dopadne, tak si mě nepřejou. Já nikomu nezávidím. Ať si má třeba 10 beneficí. Kandrdas. Ale dříví štípat na našich zádech nenechám. Máme charakter. Ať si dělá benefice, ale bez nás. Co se divějí? Co pak to nevidějí? Furt se ometá kolem direktorky. Její za zadnici jako Polonius za oponou. Co nás to potkalo? O, světe bídný, ničemný, proradný a zkažený. Pánové, to je urážka dramatického umění. Urážka nás všech. Čím blbější sedlák, tím větší brambory. Kandrdas a benefis. Já dávám výpověď.
ruším smlouvu. Já se abgebovat nebudu. Budu indisponovaná. Konec. Odcházím. Lidi, neblázněte. Sám toho zvoníka nesehraju. Viděj, viděj. Lidská závist a chamtivost. Bojej se jejich talentu. To je to. Ale já jich v tom nenechám. Nějak to dáme dohromady. Daj půl zlatky. Já jim toho Quasimoda zahraju. Že jsou to oni. Quasimoda? Počkej, Quasimoda, ne. Toho ne. Toho bych si zahrál já. Oni Candrdas Quasimoda? Vědí, kdo to je Quasimodo? Já. A jenom kvůli ním. A druhý si daj taky říct. Nechaj to na mě. Burgtheater to nebude. Musí to seškrtat. Jo. A kdo jim bude hrát Esmeraldu? No jo. Mladou nemáme. Co takhle direktorka? Ha? Ta bába je... Esmeralda je mladá, krásná. Tak chtějí benefici? Nebo Esmeraldu? Tak jo. Ale bude to rána. Zástup lidí, měšťané, sedláci, davcárech, maškary, trůlfon s dřevěnou nohou, v popředí obydlí šílené gidily. Jo. Davcárech, maškary, dřevěná noha, obydlí šílené gidily. Škrt, škrt, škrt. Lid před chrámem se rozestoupí, vchází zástup pestře oděných cikánů, Esmeralda tančí. Tak jedině snad ta Esmeralda. Ale tančit bude sama. Samotinka. Škrt, škrt, škrt. Zbrojnoši, mučírna, kapela. Quasimodo se houpá na věži. Tma tmoucí zůstává. Pánbůh mi to odpust. Ale tohohle zvoníka by nepoznal ani sám slavný Viktor Hugo. Zvoník u Matky Boží! Zvoník u Matky Boží! 2 hodiny ukrutnosti a mučení, které naši cvičení katové přímo přes zraky váženého publika na ubohých obětech předvádět budou. Zvoník u Matky Boží! A tu celou nádhernou a vzrušující podívanou má dnes možnost každý, kdo si jen pár grejcerů zaplatí v hostinci u Bílého beránka na vlastní oči spatřiti. Zvoník u Matky Boží! Notre Dame de Paris! Notre Dame de Paris! A benefis bude. Moje první benefis. A benefis bude. A pak si dáme bene. Cerpuláty i trničky, jelítka a botičky, botičky. Podrazit si dáme botičky. Cerbuláty, trničky, jelítka a botičky, botičky, podrazit si dáme, nebudou nám stydnout nožičky. Jo, ale co si obujem? Milovník Phoebus, de Chotepère a bos, to nejde. Benefis, bos. Chtělo by to štífle. Štífle. Pánbůh mi to odpust. Quasimodo mě proklije. Ale co se dá dělat? Quasimodo může být bos. A benefis bude. Cerpuláty, jitrničky, jelítka a botičky, botičky. Podrazit si dáme. Benefis bude. Poslední křesla, vašnostové. Poslední křesla na dnes večer.
Poslední křesla, milost pane. Poslední křesla. 60 grejserů. Děkuji. A máme vyprodáno. Udělali vlastenecký skutek, podpořili českou Itálii. Příjemnou zábavu. Zlatých, panenko Maria, 35 zlatých. Cerbuláty, jítrničky, botičky a vestička. Bude i vestička. Kapitán královské gardy. Čekám u fortny svatoviktorské nacikánské děvče jménem Esmeralda. Očekávám s tou žebností tu, kteráž po ulici tancuje a kteráž zrakům každého chlípníka na odiv postavena jest. Avšak nemám perlu zvednouti, kteráž v bláto povržena jest. Mám. Mám vůni růže povrhnouti, protože mezi trním vykvetla. Ne, ne. A já nepovrhnu. Aj, tam to již kvačí moje vyvolená. Ne, tam to kvačí. Jsem cikánské děvče jménem Esmeralda. Ty zde, drahý můj Fébuse? Ano, já zde. O, díky Bohu. Když jsem na konci ulice okolo rohu zahýbala, kmitnul se kolem nečerný stín. O, pak, jako by na mne upoután byl, pronásledoval mne. Kam? Až sem. Já přidala do kroku, sotva dechu popadala. On? Taky přidal do kroku, sotva dechu popadala. V každém okamžení se mi zdálo, jako by mne ruka lidská již za krk popadala. O, hrůzo. Co? Ty sama sebe děsíš, no? Ty sama sebe děsíš, drahá Esmeraldo. O, ty se chvěješ? Není ti zima? Ne, není. Již půlnoc a poprchává. Vyzkoušíme tě. Jsi mi skutečně oddána celým srdcem, jak pravíš. Pojď tamo za ten sloup. Kam? Tamo za ten sloup. Ne, za tamten. Tam malý domek. V něm přebývá předobrá duše, moje kojná. Tam můžeme v tichu porozprávět. Já bych arcitě ráda do tvých očí zářicí hleděla. Srdce mě ale prudce buší. Ukaž. No jo, buší, buší. Jakoby se něco zlého přihodit ti mělo. Ale ničeho se neobávej, dítě mé. Porozprávíš s mužem důstojníkem, který tě jak čest svou miluje. Pojď, budeme rozprávět. O perlo, kterakže si v kališti hanby takový lesk podržela jsi. Co tu chce ta cikánka, ta čarodějnice, ta tulačka? O Fébusi, Fébusi, čeho jsem se to na tobě dočkala?
Nech nás o samotě, kulhavá babice, což nevidíš, že nebo je to děvče, pláče? Ach, já přenešťastné děvče cikánské, ty mnou opovrhneš, proč jsou lidé na mne tak zlí? Upokoj se, drahá holubinko, sedni si a vyplač se. Jsem Claudius Frello, kněz vázaný celibátem. Neviděli jste Febusa a Esmeraldu? Ne? Viděl jsem, jak se nějaké stíny u tohoto sloupu k sobě tulili. Já byl neposkvrněný muž učení a vědy. Až jednoho dne spatřil jsem Esmeraldu a napřed pavlánem mého domu své tance prováděla. Bujná, jako růže perská, čarovná, jako co? Jako údolí rajské. Údolí rajské. Byl jsem okouzlen. Šílená vášeň se do mého srdce vedrala. Chtěl jsem ji udusit. Marně, tu vášeň, žárlivost mnou zmítá. Kledba tobě, Esmeraldo, která si mou láskou zhrdla. Ostrá, jako šíp lásky, jedovatá, jako štír svědomí a tvrdá, jako srdce žárlivé. Za nimi. Pověz mi, duše moje anielská, kdo jsou tvoji rodičové? Jsou to ti cikánové, jimž to náležíš? Ach ne, já nenáležím nikomu, já nemám rodičů. Byla jsem jim co malé dítě upravena. Boty! Jak to víš? Moje boty! Řekla mi to stará cikánka, když jsem ve Španělství. Takhle nemůžu rád. Byla. O, perlo moje, která kde si v kališti hanby takový lesk podržela. Nic mi nevyčítej, můj drahý Febusi. Ať já nešťastná, já za nic nemohu. Dítě mé, své slzy neobětuj bolesti. Jen lásce a radosti. Počkej. Ještě této noci prchneme. Prchneme. Ještě této noci prchneme. A v daleké zemi svého štěstí užívat ji budeme. Ach, můj drahý Fébusi, s tebou půjdu třeba až na konec světa. Nebo i do pekel. O, ty bys šla do pekel. Jen co mě zamordujou. Esmeraldo, anděl můj, potvora, já se tě pomstí. Budeme navždy svojí. Pomoc! Vražda! Zabrý mého Fébusa! Lidi, dělejte něco! Vražda! Vražda! Dělej. Chlape, tvůj můj prošvihnu vejstu. Klid, kolego, to stihnou. Umírám! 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 Moje slunce zhasíná. Moje láska. Moje všecko. Esmeraldo, neopovrhuj mnou bídným hříšníkem. Když jsem poprvé uslyšel hlas tvého bubínku, byl jsem ztracen. Já neviděl ani peklo, ani nebe. Já viděl jen tebe. Ach, Fébusi, můj drahý Fébusi. Ne, nevyslovuj to kleté jméno, když je slyším, je mi na nic. Miluj mne. Jdeš? Esmeraldo. Nesahaj na mě! Jdeš pryč, nech mě! Počkej, já se ti pomstím. Zavolám na tebe Quasimoda. Quasimodo! Quasimodo! Šlagvort, můj šlagvort. Nebeské světlo mého Fébusa. Nikdy nebudu tvojí, bídní vražedníku. Ty jsi zhasil nebeské světlo mého Fébusa. Ježišmarja, nebeské světlo Fébusa a já jsem bos. To má jedno. Nebeské světlo mého Fébusa. Poles. Quasimodo. Hej, Quasimodo, ty prodléváš, stvůro ohavná. Quasimodo. Quasimodo!
Jak jsem pravila, nikdy nebudu tvojí, bídný vražedníku. Ty zhasil nebeské světlo mého Fébusa. Šlagvort, slyšej jejich šlagvort. Podívej si, prdel se jejich benefici. Dohraju si to sám. Neblázni, jak to dohrajem. Kandrdasi. Je pryč. Kvasimodo. Pryč. Zhasil nebeské světlo mého Fébusa. Quasimodo. Quasimodo, kde jsi, Quasimodo? Poles, poles. Quasimodo, Quasimodo. On tady někde je? Myslíš si, že ho nevidím? Stvůra ohavná. Už se na mne asi chystá. Quasimodo, Quasimodo. Zdržej to, zdržej to. Mám já tohle zapotřebí? Co? Zemru. Jemnost, paní, zemru. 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 Skočím. Notre Dame. Skočím z věže Notre Dame. Jsem Quasimodo. Hrbáč a nalezenec, zvoník v chrámu Notre Dame. O, Esmeraldo, ty zde? A, ano. O, jak jsi krásná. A já jsem ošklivý. Frelo je bídák a chlípník. Usiluje o tvoji nevinnost. Nesahej na mne. Ty jsi skutku až hrůza ošklivý. Ale mám krásnou duši. Frelo chtěl, abych tě ze světa zprovodil. Tvé krásné oči z důlku vyloupl a co pochoutku krkavcům pohodil. Ale Quasimodo není hloupý, Frelo je bídák a Quasimodo tě pomstí. Quasimodo, nebohý Quasimodo, co se stalo? Ty umíráš. O, jak sladké, krásné je umírání v tvé náruči. Jemnost, paní, otáhnou mě za kulisy, ať to dohrajem. Krásná duše ze schránky znetvořené. Ach, Fébusi, Fébusi, proč tu nejsi? Dobrý, dobrý. Tak to byla moje první benefice. Aplauzu bylo a závistí pánů kolegů a kolegyně ještě víc. Ale nejvíc mi to zavařil ten zatracený Puget. Ten mi neodpustili. Kytička skromná, na mezi natrhaná. Ale přece jenom kytice. Zaplať pánbu, že nikdo nevěděl, že jí Mošnovi objednal sám Mošna. A natrhal taky sám Mošna. Od štace ke štaci a zítra poznovu.
táhneme s legrací tu karotilovu.